Vítejte na Jurském kanále, kde si povídáme o tom, jak vypadala Země před miliony lety. Tohle je 19. díl Atlasu druhů, kde se zblízka podíváme na jeden rod vymřelého zvířete. Dnes se přesuneme do kanadské provincie Alberta, do období svrchní křídy, protože tam tehdy žil doslova živý tank jménem Euoplocephalus. Řadíme ho mezi ankylosauridy, skupinu bíložravých dinosaurů, pro které je typická mohutná postava a především v uvozovkách brnění. Šlo o osifikovanou kůži, která se skládala z plátů chránící hlavu a záda zvířete. Jako i někteří další z ankylosaurů, i Euoplocephalus měl na konci ocasu kostěnou palici. Jeho jediným druhem je Euoplocephalus tutus. Šlo o jednoho z největších ankylosauridů, nikoli však největšího. Na délku měl až 7 metrů a vážit mohl 2 tuny. Kej na konci jeho ocasu vážil 30 kg. Na zádech měl řadu menších trnů o velikosti kolem 10 cm. Jeho fosilních nálezů je velké množství, kdy se nám dochovalo několik desítek jedinců, zpravidla však v značně nekompletním stavu, ovšem u řady z nich je zpochybňována jejich příslušnost tomuto rodu. Jednou možností je, že Euoplocephalus tutus byl druh dinosaura, který žil velice dlouho, v době před 77 až 67 miliony lety, přičemž se během této doby měnila jeho stavba těla, kdy detailnímu zkoumání byla podrobena jeho lebka. V opačném případě se jedná o několik podobných rodů, mimo Euoplocephala by šlo o druhy Anodontosaurus lambei, Dioplosaurus acutoscamens a Skulosaurus cultery, kdy každý z nich má dnes různou úroveň uznání ve vědecké komunitě. Představa o jejich životě je taková, že šlo spíše o samotářská zvířata, vzhledem k izolovaným nálezům, šlo o pomalu se pohybující bíložravce, který nejspíš spásal široké spektrum rostlin. Spolu s ním ve stejném ekosystému žili například středně velcí ceratopsidi druhu Chasmosaurus belli nebo řada hadrosauridů spadajících do rodů Corythosaurus, Lambeosaurus, Parasaurolophus a další. Jak jsem říkal, vzhledem k celkem širokému časovému rozmezí, kdy Euoplocephalové žili, se skutečně mohli potkat s řadou ikonických zvířat svrchní křídy, včetně velkých masožravců. Ve stejných lokalitách, kde byly nalezeni Euoplocephalové, byly odkryty také pozůstatky velkých masožravců příbuzných Tyrannosaurovi. Šlo o rody Daspletosaurus a Gorgosaurus. Oba spadaly do téže váhové kategorie, avšak studií jejich anatomie dospěly paleontologové k hypotéze, že Daspletosauri byli více uspůsobeni k lovu těžší kořisti. Pokud tak měl Euoplocephalus vůbec nějakého predátora, pak to byl patrně Daspletosaurus. Brnění Euoplocephala z něj ale dělalo velice obtížný terč. Vzhledem k jeho stavbě těla a pomalému běhu nepřipadal úplně v úvahu útěk, ale jeho zbroj musela mít velký odstrašující účinek. Studium anatomie ocasu Euoplocephala ukazuje, že nosil ocas docela blízko u země a nedokázal jej zvednout příliš vysoko. Část ocasu nesla pláty, které znemožňovaly příliš velké rozmáchnutí, ale i tak dokázal dobrý úder jeho kyjem lámat kosti velkých dinosaurů. Ovšem momentálně nemáme důkazy o tom, zda jej používal primárně k obraně před predátory nebo i v soubojích s jedinci stejného druhu. To je pro dnešek vše. Budu moc rád za like a odběr na Jurský kanál. Za týden se zase uvidíme a zatím se můžete podívat na starší video o Utahraptorovi.